get on a bit more. Thank you.
Thank you.
na to mává spolu, že si ještě někdo se nastoupí. Tak počkáme. Tak všechno doufám. Vždycky zdržujou v tebe rovně na poslední chvíli a zdržujou. Proto nejde, tak nečekáme, to byla pro někdo. Thank you.
Pozorňovat naše drahé cesty, jinak by úplně opatření, jo.